Takže ahoj lidi, vítám vás JAX.cz. Ta a toto je moje třetí video z Let's Play ze Shakes and Fidget. Dneska budu natáčet za XXModa, za JAX.cz a za nový účet, co jsem dostal od kamaráda Nami999. Hraju na něm teprve fast půl hodiny. Dostal jsem ho před půl hodinou i teprve. A je to 68, jako výborný, a já mám zvuk chatu, ano, ano, takže ano, jsem temný elf, hledám cech, asi bych si měl dát stáj a nějaký to zvířátko, ježiši, oh my bože, to se podle máme na co nejdíl, to snad půjde, protože to, co mi to spadá, na tisíc dní, pokud by tak možno aj šlo. A. Je 23.58, dvě za dvě minuty. Vám ukážu, co tady na serveru. No, to jí stačilo, no, tak ještě jednou. Budu mít přesně 100 dní. Jo, přesně, ne, škoda. Ale to nevadí. Takže, tady je neznámý 929 a máme Epic, v hospodě je to pořád stejně jako na minulých videích, to jsem vám ukazoval. A už je 59, takže za minutu nám to tady blikne, máme Epic, žádný Epic jsem to tady zatím nedostal. Měl jsem použít vůbec taky hovoru. A co jsem chtěl, jo. Hledám cech, na světě 9, toto hraju. Jestli neznáte nějakého borce na devítce, tak a jestli jo, tak řekněte, můžete být mít tak na 100 level, dobrý cech, abyste mi to pozvali, jestli jsem aktivní, všechno možný, co snad víte, já natáčím každý den. Tady to je moje dneska druhý video, co mám, a podívám se na to nějaký ty, co to je tohle. To zase CZSK King. Tak, a už nám padla půlnoc, takže jdeme na to, já se jdu podívat lidi, takže co tam budu nového, takže o to si beru určitě. To taky. Škoda, 6. Vydrž 115. Tak to si neberu. Tak. Se na postavu a to uděláme do zbrojírny. Tady to dám. Bezbrojně. Nic. Hafo! A mám tady Epic 85. Na 3 staky, takže to si to prokoupím, až budu houbičky lidi a jako říkám vám na to, to si tady si to pronechám, jako to jen tak do pryč nedám, takže toto si tady nechám určitě. A takže, co sbírá ty katana, tady v tom, máme tady novinku, to všechny víte, čarodějnici, a co sbírá, prsteny, karamba, takže bychom jí nějaký ten prstýnek koupili, takže jeden, no tak to, na to nemám, bohužel, takže druhý, já něco dostanu, že když je tam hodím, budu tak rád, jo, budu tak hodnej, že tam něco hodí, počkej, můžu tam hodit boty, co se stane? A jo, nic. Tak botky prodáme. A podíváme se na XXModa, takže neznámý. Tady dáme hospůdku. A jdeme, no, takže jsme na XXModovi. Dáme zbrojírnu, 100 pro lidi. A schválně, tady budeme. Tady epicný výkaz není, protože to je o dobu 50 a já jsem teprve 45. Takže se podíváme, co tady nového máme. Jo, takže to ani náhodou, protože já tady ten tu kuš chci mít. A musím říct, popravdě, ona se mi aj líbí. Takže, nic. Ne, já si dělám hroznou srandu, prostě poslední dobou jsem nějaký totálně mimo. No tak schválně si dám sumbuka ze červených světel. Škoda,
Bylo to velmi těsné, to musíte přiznat. No, tak a tady se podíváme. Jo, dáme toto. To pro dneska si budu na ten účet povolat. Vlastně nebudu. A ještě jdou na S18. Takže tady jax.cz. Tak trošku se vám zameškalo, to nevadí. Tak. Na všech máme to, takže třeba to vypínáme. Trošku se nechám. Nechám si tady aj tu debítku. Takže a toto by bylo z našeho dílu vše, já jsem vám chtěl jenom ukázat ten nový díl. Takže tady máme, že tady mám ten epik, tak to mi dneska úplně totálně vyjde. To vám a děkuji za shlédnutí a zdůřbuř a pozdravím vás, jaks.cz zdá.